tomto videu budu hrát za Sprouta na nejhorší mapě Showdownu. Cíl je jednoduchý, vyhrát co nejvíce pohárků za 30 her, které budu hrát. Budu mít na Sproutovi víc nebo méně pohárků, než kterýma jsem začínal, to zjistíte na konci videa. Jsem teda ve hře s mým oblíbeným Sprout skinem, podívejte se, jak je cute. I like trees. OK, je tady někdo, nikdo tady není, zatím jsem tuhle hru ani jednou nepotkal, což asi nevadí. 8 lidí lev, já jsem ještě úplně v pohodě, už mám 4 cuby. Další cuby, OK. 6 cubů, tak tohle z toho možná i vyhraju. Máme tady Baze, jdeme hned po něm. Myslím, že nás netrefí, dobrý, netrefil. Úplně v pohodě ho dáme teďka. S tím, že já si myslím, že on teďka Sprout dostal nějaký buff, protože dodává extrémně dobrý damage. Možná to bude těma cubama, ale i tak mi přijde, že dostal nějaký buff. Pojď, nice. Bude hned dead, protože Sprout je extrémně dobrý brawler, OK. Zabijeme si tady Silver Shell, 1, 2, pojď, nice. Dobrý, ten Miko jde po ní, dobrý. Miko bude asi trochu problém, ale já mám teďka to úzko, takže bych ho nějak mohl baitnout. Je tu někde, půjde po, hej, jestli půjde po mně, já jsem asi fakt mrtvej, dobrý, ale. Nice, dobrý, raz, dva. Let's go, Miko je mrtvej a že by top 1. Škoda, nevadí. A budeme mít plus 8, to je dobrý na první hru, hele. Pojďme do další hry, uvidíme, co tady budeme mít za matchup a třeba vyhráme. Čau. Yes, budeme teamovat. Tak to vůbec, Maisie, máš smůlu. Maisie, bohužel nejsi moje favorite mate. Pojď, nice. Ne, bule, my jsme friendi. Ale vidím tady špatnou zlou Shelly. Zlá Shelly. Yes, to je goat. A máme tady top 2. Nevadí. Zkusím teďka pushovat nějakou dobu sám, uvidím, kolik dám vinu a vrátím se, až budu mít takových 1200. Máme tady Mika, pojďme ho zkusit zabít. Možná ne, dobrý, já nevím, jestli jde po mně nebo ne. Dobrý, prohrál jsem. Že by... Miluju tě. Kámo, ten Elprimo mě prostě nechává. Pojď do Mika. Pojďme, ještě zabijem Bula. Ne, neumírá můj Kámo, díky Elprimo, ale chudák. One eternity later. Takže tak po 25 hrách v solo showdownu mám 1083 pohárků. Není to moc, není to málo, dá se nám ještě last hru a uvidíme. S tím, že jak jsem teďka hrál, tak jsem ještě jednu věc a to, že někteří lidi využívali toho, že jsem hezký a týmovali se mnou, nebo jak to říct, prostě si říkali, že je chudák Sprout, to nenechám ve stychu. Si říkali, že je chudák Sprout, to prostě nechci zabít a druhá polovina byla taková, že vlastně si řekli, že vidí snadnou kořist a zabili mě. Což úplně chápu, přece jenom nejsem tady, abych podporoval týmování, nejsem tady zase, abych zakazoval týmování, takže tak. Jenom je to takový zajímavý, že většina brawlerů má se tě buď to všichni bojí, anebo s tebou všichni týmujou. Tady je to takový pade na pade. Je pak jste. Brock. Co tady dělá, kámo, co tady dělá tenhle Ricochet. Rico, pojď, raz, dva, tři. Nevadí. Celkem štěstí, že jsem přežil. Hyper, a je dead. Nice. Kde máme... Podíváme se, kdo tady zbývá, bude asi v tomhle, je tady v tomhle křivu, je to zase další, tady mají všichni Broka.
tady další blok a že by poslední hru zakončil vinem. Že bych reálně poslední hru zakončil vinem. Je to tak. Že by to tak bylo. To už nemá cenu se vyhýlovat, to už musím only fight. Let's go! Tak takhle to skončilo úplně nejlíp, jak to mohlo skončit. První hra, poslední hra win, což je podle mě v pohodě. Dal jsem tak plus 30 pohárků od začátku challenge, což není špatný, není to hrozný. Všechno jsem to tady hrál teda v showdownu. Takže díky všem, co se dívali na tohle video, budu moc rád, když dáte like, případně odběr. Můj cíl je 1000 odběratelů do konce dubna a zatím čau.